Ahoj, děti. Strana nadepsaná pl plný čtverec je zakončena třetím cvičením. Prosím, přečtěte zadání. Děkuji. Přečti a vybarvi. Tak první větu udělám s vámi. Přečteme, co tady máme. Pepa má tři rohlíky a jeden jogurt. Takže to jsme přečetli a tady na tácku vybarvíme. Tak máme vybarvit tři rohlíky, jeden, druhý, třetí a pouze jeden jogurt. Já si myslím, že tomuhle cvičení rozumíte, takže prosím přerušte video, dočtěte a dovybarvěte a potom se vraťte, porovnáme řešení a ještě si trošku procvičíme čtení. Dejte se do práce. Výborně, děkuji. Tak pokračujeme druhým řádkem. Pojďte číst se mnou, vy už to znáte. Emma má jednu housku, a dvě jablka. Jedna houska, jedno jablíčko, druhé jablíčko. Třetí řádek. Ola má jeden rohlík a jedno pití, jednu vodu. Tak jeden rohlík, třeba tenhle, a jednu vodu, jedno pití, třeba tohle. Beru to vždycky odleva. Poslední řádek. Ála má dvě pici a jedno, a tohle je mléko, tohle je to pitíčko s mlékem. Takže jedna pizza, druhá pizza, jenom jedno, pitíčko, mlíčko. Tak, sliboval jsem řešení porovnáme tři rohlíky, jeden jogurt, jedna houska, dvě jablka, jeden rohlík, jedno, jedna voda, dvě pici, jedno. To máme úplně správně. No a vy jste četli, tak pojďme číst. Tak nejdříve sami. Poctivě. Tak a prokontroluj ještě se mnou. Pepa má tři rohlíky a jeden jogurt. Emma má jednu housku a dvě jablka. Ola má jeden rohlík a jednu vodu. Ala má dvě pici a jedno pitíčko. Výborně, takže jsme si ještě procvičili čtení, no a cvičení tři máme za sebou. Opět gratuluji.